Ten nazdar. Já jsem se chtěl projet favoritem, takhle jako na podzim. A ona ta marcha zase nestartuje. Už to s tou baterkou začíná srát. Tady někde, stálo to měsíc a půl a ta baterka je úplně KO. Tady někde v tom autě je něco, co to ústavičně vybíjí a už to začíná srát. Jako. A to není normální, aby baterka, nová baterka, za měsíc kiksla v autě, který, vole, nemá nic, to nemá ani mobilizér, jako, tak mi řekni, co na tom žere prout. Každopádně, já mám levnou nabíječku a to nenabila, takže já se pokusím trát na kabele a dobít to autem ještě. Uvidíme, jestli to pomůže. Kdo nám favorita zachrání? Mohl by to být Scénik. Ten má velkou baterku, ale větší sranda bude s Feldou. Takže já bych zkusil dneska Feldu. Felda nám to nadrábne. Ta má celkem slušnou baterku. Hop. A jeď si zatrub ty úchyle, ty vole. To je hrozný magor, tady troubí se 20krát vždycky. Takzvaně na drc. Vyprem všechny spotřebiče. Tak. Tu počkáme. Ale je teda tady malá hrozně, jo. To je nějaká 45. To tady je lepší teda. Bych ještě potřeboval klíče třeba. Od toho. Tak chytat se tomu teda moc nechtělo, volno bych byl ještě horší, ale už to krásně. Krásně to jde. Takže odpojil jsem kabely. Nechám to chvilku. A doufám, že ta baterka bude živá. No. Dám s tím teď nějakou delší projížďku, aspoň 40 km. Pak to dám ještě na nabíječku, ale pro jistotu si sebou vemu ještě kabely. Kdyby náhodou, by mě někdo ještě nastartoval při nejhorším, nebo roztlačil, no, ale doufám, že už to pojede, no. Doufám. No, Felda obstála, takže Feldu zavřem, zaparkujem a můžem vyjet favoušem. Přátelé, kamarádi, právě sedím, no, to asi poznáte, ve favoritu a Fávo mě doveze na místo, kde Standa, nevím, jestli sledujete Standa show, já každopádně jo, takže Standu zdravím, jedeme tímhle zajímavým autem na zajímavý místo, jedeme na Slapy, kde Standa nechal svůj odznáček a momentám musím podřadit. Já jsem se rozhodl tam vydat, protože to není zas tak daleko od místa, kde bydlím. A favorit teďka zažije trochu Mordor, protože já docela pospíchám. Obávám se, že to někdo najde dřív než já. Tak mi držte palce. No, jsem tak v půlce a chytám samý pomalý auta. Furt musím předjíždět. Standa už sdílel můj Instastory, běžím k favoritu a startuju. Docela se pobavil, tak snad to stihnem, no. Jedem.
Dal to někam, kde jsou ty dva. Tady, hala, tady jsou patinky, vole. Ne, to není ono. To není ono, tam byla zastávka, vole. To je na druhé straně, vole. Tady žádná není. Tady není zastávka. Jsou patinky. Ale tady není zastávka, to bude na druhé straně. Stando. Stando, kde to je, ty vole? Patníky a zastávky naproti sobě. Tady. Hovno! Jo, ty vole! Doufám, že mě teďka někdo vidí. Je tam. Říkal jsem si, že když už sem na ty slapy někdo pojede, tak mu tady necháme cenu útěchy, co vy na to. Limitovaná edice samolepek k tripu, který jsme dělali po celé republice favoritem. Tak ji tady necháme.